normálně napětí, značí Ečko, to je v pořádku. Potom tam máte zadáno modul pružnosti. Modul pružnosti. To je to Ečko. To je Ečko. To se tím bude stigma, ne? A normálně napětí má být stigma. Já bych si to dovolil označil teda s tím písmenem tak stigma. Co to je? Dva tady se mění týmy. A delta se má vypočítat. Tak. Teďka existuje tak, že delta L u L je 1 lomeno E krát F lomeno E. Přičemž to sigma je vlastně F lomeno E stano. Takže to můžeme napsat delta L lomeno L rovná se 1 lomeno E krát sigma. Z toho vyplývá, že delta L, to musíme vypočítat, že delta L rovná se 1 lomeno E krát sigma krát L. Ano, říkám to dobře? Já tedy delta L rovná se Jak je tak? Můžete se na... 1 lomeno to máme říkat pak To zamotaj. informace, která týkají 10 na 9. Na 10 na 9. Teďka sigma máme 0,2, takže krát 0,2 krát. A to je taky gigapaskaly. To znamená krát 10 na 9. A teď tam máme ještě tu délku. A ta je normálně v metrech, takže rovná 12. Prostě rovná. Prostě mám tady ukrátit to 10 na 9 a 10 na 9. 12 se nám pokrájí 12, tady nás bude 10. A máme to 0,2, 2,2 se vidí nás to. Čím? To chápá? Což se rovná 14,02 metrů. Což můžeme brát jako výsledek, nebo to můžeme říct, že to 20